podívejte se pečlivě, z očí jí kouká bosink. To taky tady dívka v růžovém už taky sestřelila dívku v modrém. Tam sestřelí všechny. Podle mě jednou sestřelí i tamhle dívku v šedém. Dvě kuřátka, jeden kohoutek a jedno nebinární. No vy si děláte legraci, ale já jsem měl nebinární slepice. Fakt, snášela vajíčka a prala se s kohoutem. Podtrženo, sečteno a dnes pan Jaroslav Plesl, dobrý den. Dobrý den. Dodávám, šéfredaktor Mladé fronty Dnes. Ano. Ještě ráno, dnes dopoledne jste byl, ještě jsem se díval. Myslím si, že ještě ano. Ale na frontě se situace mění každým okamžikem, to víte. Tak jistě, to je to právě na tomto zajímavé. Máte žně teď po těch slovenských volbách v novinách? Máme žně, mají všichni. Teď mají úplně všichni žně, protože to je super situace. Super situace? Jak to? No tak je po volbách, jsou povolební vyjednávání, které jsou komplikované a můžou dopadnout jakkoliv a to je vždycky nejlepší. Prosím vás, ještě než začneme, co si pan šéfredaktore myslíte o tom, jak někteří ti herci a herečky, ti slovenští, zejména pan Kňažko a jistá paní Vašářová, taky herečka, víte? Paní Vašářová. Ano, tak jak z minulého tisíciletí. Jak oni uráželi ty voliče? No, to je normální sport, ne, urážení voličů. To je i u nás. Spodina. No, spodina, odpad. A občané dezoláti, bezzubí dezoláti. No, nejsou to nakonec ty příkopy? To rozdělování? No tak jasně jsou, no. Proč to dělají? Si nemůžou pomoct. Jsou lepší lidé. Lepší lidé dávají vždycky najevo, že jsou lepší než jiní lidé, horší lidé. A když to neřeknete, tak to nikdo neví. To znamená, že oni na to musí upozornit. My jsme lepší lidé než oni. Aha. Čili je to úplně přirozené chování. No a vidíte, naše paní Bohdalová končí s divadlem. To je ta mýto. Na protest slovenských volbám možná, nevím, ta se nevyjadřuje. Ne, ta se nevyjadřuje. Ta přijde pozdravit vládnoucího šerifa a tím končí její politické angažmá. To? Jiřka si to může dovolit. Já to dobře, neuráží ani ty, kteří volili poraženého, ani se nějak extra nejásá s těmi, kdo vyhráli, prostě políbí vítěze a jde domů. A takové to gratulování ze strany našich politiků vítězům, co zatím čtete? Hodnotová politika. To je hodnotová politika Petra Fialy, hodnotová politika toho pana prezidenta českého a to jsou hodnotoví politici. To znamená, že oni gratulují jenom někomu. Jenom tomu, kdo sdílí jejich hodnoty, to je ta hodnotová politika. No právě, a v čem spočívají ty hodnoty? Ty spočívají v tom, že se negratuluje tomu, kdo nezdílí hodnoty. To je ta hodnota právě. To je ta hodnota. Musíte tomu rozumět správně, hodnotová politika je negratulovat tomu, kdo nezdílí vaši hodnotovou politiku. No a ještě musím říct, že mě během, zejména posledních dnů, velmi bavil váš Facebook. Děkuji. Protože vy tam píšete, není můj Facebook, který to je Facebook Marka Zuckerberga zatím. Předpokládám, že, jo, tak myslím, že se to asi změní, může se to změnit, někdo mu ho sebere. No něco se říká. V některých zemích mu ho seberou, v některých zemích mu ho zablokujou, prostě to už dlouho ale bude. Ale myslím samozřejmě váš profil. Osobní profil, ano. A vy tam takovou vždycky jednou suchou větou okomentujete. Já nemůžu to rozepisovat. Já bych totiž to nečet. Ty takhle dlouhý nějaký zápisky, tak umím se vcítit, moje hodnotová politika je vcítit se do čtenáře a neotravuju dlouhými větami, někteří to nepochopí. Teď bych je to mohl začít nálepkovat samozřejmě jako Magda Vašářová, ale neudělám to. Ale to je mi jedno a mě jde o ty, kteří to pochopí a ty mám rád, jak si vážím. Jdeme na věc. Čaputová se kvůli volbám postavila proti vojenské pomoci Kyjevu. Pane šéfredaktore, představte si, Ukrajina mluví o ruských agentech. No to a už taky hodnotový politik Petr Fiala, jsme byli svědky toho, velmi tvrdě skritizoval svoji bývalou hodnotovou kolegyni paní Čaputovou za to, že hodnotově uhnula a respektuje hlas spodiny, která si nepřeje posílat další vojenskou pomoc na Ukrajinu. Takže se nám tady rýsuje příkop mezi hodnotovou politikou a spodinou. Nově se nám do spodiny dostává paní Čaputová. Blahopřejeme.
Tak ona už je jednou nohou někde v neziskovce, ne? To ona půjde někde v nějakém systému, buď nadnárodním systému bych typoval, že Evropská komise, Evropská unie, nějaké takové věci. Tam je potřeba spousta pracovní síly, no, s podobným zaměřením, no je rozhodně, nebo do NATO by se taky hodila, no, tam taky teď je. Bude mířit prý spousta lidí, kteří opustí hodnotový tábor a no, nebo vždycky v tom nezisku se něco nemůže taky dá najít. Pane Plesle, v tom být nějaká pastička? Pastička, to jsem, někde jsem zaznamenal, že někdo říká, že pastička je, že teď řekne, že se posílat nebude, protože ví, že se posílat bude nebo něco. No já mám pocit, že to je trošku přes koleno, ale... Zkázeček. Ale myslím si, že je to spíš takový jako truc, teda. Když jste si teda volali takhle, tak dobrý, tak já to tam prostě teda posílat nebudu. Ale zase by mě zajímalo, jak může teda prezidentka zastavit pomoc, o které rozhoduje vláda a parlament. Nevím, tam jsou nějaká specifika, slovenská specifika, známé z minulosti. Nevím. A vlastně máme sami dost svých problémů. Tohle si řeší Slováci. No ale taky nás to trošku baví. Nemůže to být, pane šéfredaktore, tak, že ona vzkazuje, milý Západe, zatlač na Pellegriniho, ať to udělá s extrémním Slovenskem, jak se to jmenuje, pokrokovým, nebo... Pokrokové Slovensko, pokrokové Slovensko, Slovensko před avantgardní Slovensko, nevím, všechno, ale dvě předu Slovensko. A budu muset rušit tady pomoc? Tak má to za pět, ne? Nebo za kolik? Za pět měsíců to má. Ne, to ona tak brečí, ona, já jsem si všiml, že to je její oblíbená poloha. Ona prostě ráda dělá smutnou, plačící. A teď si myslím, že tohle je ta poloha. No tak teda já teda to respektuju. Dobře. A víte, že to funguje? No na Slovensku to funguje, tam fungují emoce, fungují emoce. Ale ona už to použila bohužel tolikrát, že si myslím, že je to malinko koukané. Ono taky s tím se musí šetřit, že jo? Je dobrý to střídat. Prostě. Ano. Myslím si, že v téhle situaci možná by bývalo, jelikož tedy nechce obhajovat mandát, jak sdělila, že jo, tak bývalo by možná bylo lepší, kdyby byla naopak tvrdá, řekla, já jsem prostě pro to, aby jsme poslali všechny jaderné rakety, které na Slovensku máme třeba. Jo? Myslím, že ten opačný postoj by byl v tomhle případě takovej efektivnější, myslím, efektnější, možná i efektnější, ale určitě efektivnější a myslím si, že by se určitě nedočkávala kritiky z hodnotového tábora, protože tady náš český hodnotový tábor by řekl, výborně, i my pošleme naše jaderné zbraně, vybombardujeme Moskvu a všechno bude OK. No, vidíte, a jak si vysvětlujete, že ona už do toho nejde po druhý? Já myslím, že ona to má ráda, tu bolest toho zklamání, to rozčarování, to nebylo pro mě. To je taká špina. To je ty emoce. Myslím si, že tam trošku magíčka, taková jako herecky dobrá práce tam je. Tak no, zjistila, že nahoře fouká vítr, že ji všichni nebudou milovat, že to není prostě jako bojovat proti skládce někde v Pezinku nebo kde to bylo, já nevím. To prostě tak není. No. To politika je střet zájmu, z principu střet zájmu a tady prostě paní prezidentka Čaputová, myslím, nechápala, do čeho vůbec jde. To se stane ale řadě lidí, že nechápou, že nemohou být milováni, když se dostanou na vrchol. Ano. To... Známe takové. A můžeme nabídnout. Vždycky je to obrovské zklamání. A pak buď se s tím prostě člověk nějak srovná, jako třeba Miloš Zeman se s tím srovnal, to mu je úplně jedno, že ho někdo nenávidí. A pak jsou politici, kteří se s tím nikdy nesrovnají a chtějí, aby je milovalo 100% lidí a ty jsou většinou velmi nešťastní. No a víte, že už máme prvního kandidáta na dalšího prezidenta po Petru Pavlovi? Ale, kterého? Jsem tvoje stáří, pozvi mě dál, už je to tady. No. Bude mu 74 v té době. No, ale to si myslím, že je úplně v pořádku. Protože tam si myslím, že by ten timing jako dobře fungoval. Jo? Protože, jestli si dobře pamatuju, tak Sem tvoje stáří byl vlastně jeden z mála kritiků z hodnotového tábora,
kteří se velmi důsledně ozvali proti kandidatuře bývalého komunistického rozvědčíka. To je pravda. Byl zašlapán táborem dobra a hodnotové politiky úplně do země, takže jestli se nemýlím, tak jeho dcera se ho dokonce musela někde zastávat. Nechte tatínka na pokoji, on je hodný člověk, má právo na svůj názor. Což je pravda, má právo na svůj názor. No a teď si myslím, že po odeznění tady toho volebního mandátu, máme teda ještě 4,5 roku, jestli se nemýlím, že dlouhá doba, ale už teď je vidět dílčí rozčarování v táboře pravdy, lásky a hodnoty, že to zase možná s tím prezidentem až taková výhra nebyla. Hmm. Tak za 4,5 roku možná prostě přijdu a řeknou, svatý Michaeli, měl jsi pravdu, pojď a staň se naším mluvčím. Tak jedeme dál. Toto mě baví teda mimořádně. Socdem nabídla Altnerovým dědicům 1 000 000 korun. Ti se jí vysmáli. Já nevím, jestli drzost to je málo, ne? Já nevím. No, tak Socdem je to třeba hodně, že jo? No tam je to určitě hodně, ale jako oni pro spoustu lidí, pro spoustu lidí je to hodně prostě, no. To je, no ne, tak tam jde o ten princip, že jo? Ten je samozřejmě asi těžko pochopitelný pro sociální demokraty z historických důvodů. Ale prostě on jim zachránil nějaký gigantický majetek. Oni s ním podepsali nějakou dohodu, kde si stanovili výši odměny a pak mu ji prostě nevyplatili. No tak tam narostly nějaký penále, pak rozhodli soudy, teď to mají vyplatit. Oni si myslí, že to vyplatit nemají, ale no, v právním státě si myslím, že samozřejmě jsou v pytli. No. Mají oni šanci? A ne kvůli penězům pro Altnerovy dědice. To určitě není hlavní příčina. Oni nemají šanci, protože mají naprosto tragického předsedu. Muž na obrázku. Zdánlivě vypadá jako Pellegrini, ale... No tak počkejte. Vůbec nemá prostě s tím nic společného. Tak Socdem, že jo, Fousky, jako prostě, no, dobře. No, ale... já už blbě vidím, možná jsem to přehnal. Dobře, ale sociální demokrat to teda jako je, jo? Ale ta politika té sociálně demokratické strany je naprosto katastrofální, neviditelná, jak říká Václav Klaus, non-existentní. A zaprvé teda potřebuje měnit vůdce, nevím, asi teda vyplatit nějaký peníze Altnerovým dědicům, aby měl pokoj. Ale vyměnit rozhodně vůdce, že tohle žádný vůdce není, tohle je šašek, je mi líto. Prostě to není žádný lídr pro třetí tisíciletí, levicový lídr pro třetí tisíciletí. A pak se mají podívat na Slovensko, s čím uspěly sociálně demokratické strany na Slovensko. Inspirovat se, zopakovat to a pak si můžou jít pro 10-12%. Do té doby se nestane vůbec nic. Tečka. Nevím, co k tomu dál dodat. No vy jste se rozjel teda. Je pátek. Jo, no to je tím, no já to chápu. No trošku jste se seknul s tím Pellegrinim. Vy jste řekl, že je špatný vůdce. To ne, není vůdce, ne špatný vůdce. Aby mohl být člověk špatný vůdce, musí být vůdce. Aspoň trošku. Ale on není vůdce, on není nic. A jak je to možný, tak za sociální... Já nevím, to je nějaký reziduum prostě z doby, kdy sociální demokracie se zmítala ve smrtelných křečích za nevím koho, prostě Bohuslava Sobotky. A když ty smrtelné křeče odezněly, jak se tady vyloupnul pan Šmarda, bratr Šmarda, soudru Šmarda, nevím, jak se tomu tam říká, přítel Šmarda. Přítel asi, Šmarda. Že? Přítel Šmarda. Ale taky to mohlo být zao. Ale bože. No ale tak ten si myslím, že teda, co se týče sociálně demokratické politiky pro třetí tisíciletí, je na tom hodnotově daleko lépe, tak, než tady mini Pellegrini. A tak jasně, to je Pellegrini pro chudý. Pellegrini zvyše, ano. A... Pellegrini pro chudé. Ale... No ne pro chudé, Pellegrini pro chudé je Pellegrini na Slovensku. Tohle je Pellegrini nevím pro koho, prostě to pro chudý teda rozhodně není. Ani pro bohatý, ani pro střední třídu, to není Pellegrini pro nikoho tohleto. Je pravda, že Zao je aspoň lidový vypravěč. Zao má výborný verbální projev, je chytrej, jako... Myšlenka kulhá trošku často. Já mě strašně chybí v tom parlamentu, protože to byly jako skvělý projevy. Prostě to Paroubek mluvil výborně, Rád mluvil výborně, sociální demokracii a Zaorálek mluvil výborně. Jinak neznám nikoho ze sociální demokracie, kdo mluvil výborně v parlamentu. Tohle prostě by vůbec nemělo šanci. Mm-hmm. Ani Alenka Gajdůšková? Ani Alenka Gajdůšková nechce působit nějak... To je moje oblíbenkyně. Já to chápu, jako každý máme nějaký takový prostě malý špinavý koníčky, no. No a nedá se nic dělat. Jdu dál.
pozadí odchodu Markéty Řihákové. A pane šéfredaktore, poslouchejte dobře. Vyštvatý měla kancléřka Vohralíková a pozor, bossingem, já se to úplně bojím říct, to už je jako v České televizi. No, tak všude se bosuje. Víte, viceprezidentka prostě Vohralíková, viceprezidentka Vohralíková se dělá pořádek ve své kanceláři, kde... No, nemůže bosovat tady děvčicu. A tak no. Jako, může si tam dělat to, co jí dovolí prezident. A jestli jí to prezident dovolí, jak si to může dělat bossing, jak jí chce, to je jako její problém. No, dobře, no. To by tady Markéta Řichtáková musela jako jít třeba na policii a nahlásit jí, nebo já nevím. Nebo, ale tak ona se někam posune. Ta, já věřím tomu, že dostane nějaký pěkný místečko, aby... No, to si... Ne, myslím si, že tam bude spíš potřebovat uniformu na tom novém místečku. Jo, tak, jo. No to nějak takhle dopadne. Není vám jí líto tady té děvčice hodné? Ty je mi líto a tam je ty v tím modrým, ty je mi taky líto. V modrý? Dívka no, ta, v modré? No, dívka v modrém, ano, dívka v modrém, ta, je, a kdo ta, je? Ta je taky mrtvá už. No, tu taky je? Tady dívka v růžovém už taky sestřelila dívku v modrém. Tam se střelí všechny. Podle mě jednou se střelí i tamhle dívku v šedém. Jasně, ale dívka v modrém nevím, kde je? Dívka v modrém, to je paní Juzviak, nejpřímější konkurentka dívky v růžovém. A to je hlavní reprezentantka toho tábora, který tady dívka v růžovém likviduje, aby ovládla celé to okolí kolem dívky v šedém. Jo, tak. Takže to je taková složitá hra, je to jako Člověče nezlob se. Oni teda se moc nezlobí, oni odcházejí potichu, vzlikají do kapesníku tiše. Ano. Ale dívka v růžovém, ta tam celý teď ovládla, dívka v šedém neví, ta vůbec ale neví, co se děje. Ta paní Vohralíková, podle ano. vás dívka v růžovém. Dívka v růžovém. Podívejte se pečlivě, z očí jí kouká bossing a všechno okolo. Ponižování, že no to bude zlá babka, to vám říkám. To ne, to je hodná paní, protože jako, myslíte si, že třeba Hlubuček by vyrazil někam na výlet prostě s nějakým zlým člověkem? Hlubuček? Hlubuček, máte se na Hlubučka. A to je jako ten, dozimetr, jak se jmenuje? Dozimetr, foukání bílých prášků, všechny tyhle ty věci na různá místa. Tady paní Vohralíková. No, řekněte to do konečníku. Ano, bylo to do konečníku. Myslíte si, že by prostě paní Vohralíková vyrazila prostě na nějaký výlet s nějakým špatným člověkem a že by pan Hlubuček vyrazil na výlet s nějakou špatnou paní v růžovém? To jsou dobrý lidi. Počkejte, vy chcete jsou říct, lidi. Hlubuček? To je i sfotodokumentováno. Z toho jsou i fotky, fakt? Toto. Podnikněte malý průzkum na internetu. Příště si to tady vystavíme a vezmeme elektronickou tušku, rozebereme si fotky z výletu Hlubuček Vohralíková. Fá kvalita. Takže Hlubuček vlastně může být vybosovaný od paní Vohralíkové. Může být bosován. Bosován. Ne dokonce vybosovaný, ale může být dokonce bosován. Tam jsou zajímavé vazby, fakt. Ale jako je mi líto pár věcí, pár lidí, je mi líto hlavně tady lidí, kteří poslali dívku v modrém do týmu dívky v šedém a spolu s dívkou v černém, protože ti si odpracovali tu volební kampaň, nahnali tam dobrovolníky, nalili tam spoustu peněz, celý to prostě zařídili pro dívku v šedém, aby dostala 3,3 milionu hlasů ve volbách do prezidentské kanceláře. A pak tady přijde dívka v růžovém a její přátelé a celý to vymetou a vezmou si to pro sebe. To si myslím, že je brilantní příběh na úrovni House of Cards. Jako jo? Český, to je český House of Cards. Pořád nemůžu zbavit té myšlenky. Pojďme se bavit o obsazení. Jak jste teď říkal, Bodalo, aby byla dobrá. Elektronickou tuškou, no, že bychom to kroužkovali. Jak takový tady komentujou hokej. Nabíhá, dívka v růžovém nabíhá na kopeček, za ní běží dívka s kopcem. Je to, ale shodneme se aspoň na tom, že tady téhle té paní teď jako projevíme lítost, ne? No je mi líto, tak ona to myslela prostě strašně dobře, ona je hodná, to jsou prostě strašně slušní lidi. Je to na Miru Potichá? Nekonečně naivní, no je, jako to bychom mohli obětovat. Tak za paní Řehákovou.
Tak jo, jdeme dál. Tady byl včera. Jo. No, velekněz a řekl mimo jiné, vzdáním se práva veta chce prezident Pavel vymazat Českou republiku z mapy a udělat z ní gubernii. A ještě pravil, Pellegrini se ocitl v nejtěžší životní situaci, je pod nepředstavitelným tlakem. Byl nabitej prezident, jo, to, ty volby, to, to všechno. Tady. On má rád tyhle dramatické momenty. A no to veto, pane prezident, pane šéfredaktore, to je hrozný. No to je hrozný, no ale tak musíme si uvědomit, jako kdo s tím přichází, že? S tím přichází člověk, který prostě je zvyklý od malička, že vždycky existuje nějaká vyšší mocnost, větší mocnost, kvalitní mocnost, která kvalifikovaně rozhoduje o budoucnosti menších zemí. Takhle byl vychován. Prostě prezident Pavel byl vychován v rodině, kde mu říkali, neboj se, Sovětský svaz se o nás postará. Postará se o tvoji budoucnost, postará se o budoucnost tvé rodiny, tvých dětí, tvých spoluobčanů, všech. Postará se o ně ve složitých situacích. Když přišla sovětská armáda spolu s dalšími okupačními armádami v roce 68 do Československa, tatínek řekl generálu Pavlovi, který ještě nebyl generál, ale byl to budoucí vojín, Pavel, soudruh Pavel, je to dobře, že jsou tady, protože oni vědí nejlíp, co dělají, oni se o nás postarají. To, co se tady dělo, nebylo vůbec dobré pro budoucnost Československa, oni tomu zabránili, je to skvělé. No a tak, když jste vychováván v tom, že vždycky musí být nějaká moudřejší, vyšší moc, která rozhoduje o hloupých malých zemích, tak si to logicky přenesete i do nové situace, kdy teď máme jiné vyšší entity, které rozhodují velmi kvalifikovaně o budoucnosti hloupých malých zemí, no tak chce to právo rozhodovat předat do Francie a do Německa a do Bruselu a nevím kam. Prostě to, no to tak je. To, ten způsob myšlení vám prostě zůstane. To je způsob sluhy. Tak sluha přijde a říká, vemte si moje práva, já je nepotřebuju, vy jste chytřejší, vy jste lepší, vy jste sovětští, vy jste němečtí, vy jste bruselští. To je hrozný. No, no není pane to šéfraktor, přirozený. Já to nemůžu překousnout vůbec. Tak 3,3 milionu lidí to tak chtělo a to je prostě vůle většiny. Takže my teď máme z vůle 3,3 milionu lidí prezidenta, který chce, aby v zásadních otázkách za nás rozhodovali občané velkých zemí a jejich reprezentace. Typu Angela Merkelová. No, no, no. Typu, nevím, Sarkozy. Je to Ursula, ne? Trošku. Typu Ursula, ano. To jsou podle našeho pana prezidenta lidé, kteří mají rozhodovat o naší budoucnosti bez toho, abychom my měli jakékoliv právo do toho mluvit. Pak je tam ještě ten Timmermans, nebo jak se jmenuje? Timmermans, komouš na kole, no to je zelený komouš na kole, no jasně, no ne, to by, a to by byl dobrý prezident. Já si myslím, že v momentě, kdy teda předáme ty pravomoci těm vyšším entitám, božským entitám, těm sovětským entitám, tak vlastně nepotřebujeme mít už vůbec žádného prezidenta, můžeme tady mít prostě vyslance těch vyšších entit a to si myslím, že by byl Timmermans rozhodně vynikající. Timmermans by byl vynikající vyslanec těch rozhodujících velmocí pro Českou republiku. Já bych ho tady chtěl, tady by si na kole zajezdil. No jo. No a ještě k tomu, prosím, mám jednu takovou velevážnou věc. Nevím, jestli jste zaregistroval, že se asi před měsícem ztratil ten herec a dabér Zbyšek Pantůček. Víte to? Už měsíc je ne, pohřešovaný. Ne, ne. A kolik mu je let? Tak Zbyškovi nějakých mezi 55 a 60 bych řekl. Uh-huh. A shodou okolností je to člověk, který načetl v našem studiu životopis Petra Pavla, ten s tím leninským kroužkem. Načetl. A já si říkám, se zabloudil. A já si říkám, kam zmizel mlíkař? Aby nesešel z cesty. Víte, jak je to s tím mlíkařem? Vím, jak je to s mlíkařem, ano. Nic nechci, jako, ale s tou myšlenkou zápasím. No a... No snad se mu nic nestalo. A Pellegrioška, rozumíte, že je pod nepředstavitelným tlakem.
říkal. Já si myslím, že to až tak silný tlak není. Že už je rozhodnuto. No tak já nevím, já si představím tady prezidenta, pana prezidenta Klause v takové situaci a já si bych nevím představit, že by nechal na sebe působit nějaké tlaky. Myslím si, že Pellegrini je už dostatečně zkušený člověk na to, aby ty tlaky taky dokázal odstínit. Takže stejně má jenom jednu možnost. Nejtěžší životní situace, já nevím, já si myslím, že to je jako nejzajímavější životní situace. A i když je tam třeba velký tlak, jasně, jako z jedné strany na něj asi tlačí progresivné, pokrokové Slovensko a jeho voliči a podobný, a z druhé strany asi na něj tlačí prostě Smer. Ale já si myslím, že to je super, ne, když prostě se vás takhle přetahujou. No. To je skvělý, prostě si můžete vybrat a vyrazit z toho co nejvíc. Já myslím, že zase tak složitý to pro Pellegriniho není, protože on musí přemýšlet dopředu, že on musí přemýšlet, co se v jeho životě bude dít tak za 5-10 let. A pokud je chytrej a umí extrapolovat různé věci, tak si myslím, že si to představit dokáže a podle toho se musí rozhodnout. Ta volba zase nemůže být tak těžká. Mm-hmm. No, a to jsme se unáhlili, pane šéfredaktore, protože minuta ticha má být až teď. Minuta ticha za Petra Fialu, protože, věřte nebo nevěřte, Fiala už je úplně poslední na světě. 18% a jede z kopce. Je u toho takhle krásný graf, kde tedy poslední... Obrácená pyramida v políčku červená, nebo jak to tam... To je tak smutný. Políčku modrá je obrácená. Nepošleme mu aspoň banerky, nebo co? Já myslím, že on dostane teď dárek, ne? Za těch 18% dostane dárek za 40 míčů od daňových poplatníků. Jaký dárek? No, dostane tu propagační kampaní úspěchu vlády. No to tak jo. 18% lidí bude mít po republice nalepený plakátky o tom, jak to vláda dělá skvěle. Já myslím, že budou úplně šťastný. Progresivné Česko. Tak doufejme, že nebude aspoň tak smutný, ne? Když už dopadl takhle jak čučkař. Ne, on je bojovný. Já, když ho sleduju, tak si říkám, že se mi na něm strašně líbí, jako nebojovný v takové situaci. Že vy prostě jste úplně v koutě. Vůbec, ale možná je to tím, že on si vlastně neuvědomuje ani, co se na něj řídí. Teď on je zcela submisivní. Ne, on vám říká prostě, já to dělám dobře, že říká. To děláme skvěle, prostě, no ale tak jsou lidi jako třeba prezidentka Čaputová, kteří říká, no tak jako, když nechcete, abych to dělal já, tak já to dělat nebudu a odejít. A dá to třeba Kubovi nebo když někdo říká, tak je žvaněl. Kdyby byl bojovný, tak už dávno vymetl Síkelu, dávno vymetl Válka, teď by vymetl Rakušan. On není bojovný vůči těm svým lidem, co si tam dosadil. On je bojovný vůči veřejnému mínění, tohle to myslím. Tak to jo. To jo. Jakože 18, dobře, no tak teď máme kolik, 82, tak on je bojovný vůči 82. Tam je velmi, proti němu stojí 82% republiky a on říká, nemáte pravdu, to je jako fantastický výraz odvahy, ne? By mohl normálně jít na frontu prostě s bambitkou. Pojďme na závěr říct tu šťastnou novinu, že vy máte přírůstek, pokud ano, vím. Ano, já mám podzimní přírůstek. Podzimní přírůstek. A nejsem z něj úplně šťastný, musím říct. Jak to? No, protože... 4 nové životy? Ano, jsou to 4 nové životy, z nichž... S vysokou pravděpodobností jich několik budu muset vlastníma rukama vzít, pokud nenajdu odběratele. Ano, vylíhla se mi podzimní kuřátka pod kvočnou. 4 kusy. Dělal jsem všechno pro to, aby ta vejce zastydla, nepovedlo se. 4 kusy, teď samozřejmě všichni chovatelé drůbeže znají tu statistiku, takže já předpokládám, že 1 bude slepička a 3 budou kohoutci. No a teď... s těma kohoutkama, že jo. No ale... A slíbil jsem Petrovi Holcovi, že mu jednoho dodám, tak... Jo. Teda, tak myslím... mu dodejte malivacího vychová. By asi mě neměl pak už rád, tak já... No a proč jste nedal fotografii na svůj profil na Facebooku pana Zuckerberga? Já tam dávám jiný zvířátka, rostomilý. No to vím, ale to bych... Mě by to potěšilo třeba. Tak...
Já to ještě si rozmyslím. No ale zase prostě, aby mi to nescentrovali, protože já tam budu muset napsat, co je čeká, že jo. To je takový, jak tam bude napsáno, že to je nedoporučeno sledovat osobami mladšími 18 let. Buďte progresivní, pane Plesle, a napište, že se vám narodili dvě kuřátka, jeden kohoutek a jedno nebinární něco. No, vy si děláte legraci, ale já jsem měl nebinární slepici. A to nebyl pohoutek. Fakt, snášela vajíčka a prala se s kohoutem. Fakt, normálně prostě. Můj bratr ji pojmenoval a dal jí jméno Alžbětko. Takže my jsme měli dlouho Alžbětko. Do té doby, než přišla Liška a Alžbětko se odnesla, tak jsme měli Alžbětko. Já jsem vlastním rokem musel vybudovat single kurník, jo? Měla ubikaci, prostě Einzlík pro nesnášenlivou slepici, která se nesnesla s ostatníma slepicema a s kohoutem, protože sice snášela vejce, ale myslela si, že je kohout. Život je komplikovaný. Je. Kdyby tam zbylo jedno volné místo pro kohoutka, kdyby mohl být ksavírek? Jenom tak se přimlouvám. OK, tak já... Dobře, myslím si, že jsem našel odběratele na jednoho kohoutka, doufám. A jednoho tak necháme na chov. Já ho pojmenuju tedy ksavírek a ten, co ho sežere holec, bude bezejmený. Já se těším na příště, nashledanou. Já taky, nashledanou. Potrženo sečteno a naším hostem byl šéfredaktor MF Dnes, Jaroslav Plesl.